se sedmičkou už Vanek Matěj, taktéž jsme ho viděli v krátářské souboji o medaile. Sedmička na jeho hrudi značí, že je sedmý českým poháru žáků zatím. A s šestou se k nám na trať podívá výčetní domácí odchovanec Českobudějovický. A jde to vidět. Přehledem na R-ku, trojku, čtyřku, pětku, podrží na přes ruku, vytáhne, vysoký nález, tak to má vypadat.